Umění, jedno z největších, je včas odejít. Vykonal jsem svoje, já jsem netrpěl, já jsem se nestejskal, netrápil, když jsem jel tramvají kolem Národního divadla. Ne, ani se netrápím. Ani když jsem tam teďka jako opravdu po těch 22 lety na to jeviště vstoupil, tak jsem sám byl překvapený, že to nešlo u mě vevnitř do slzičky. Ne. Najednou se spíš vrátili ty, že jsem se na to jeviště těšil a že mě nevadilo, že neděle odpoledne nebo sobota. A že hraju třeba jenom Rekruta. Vůbec ne. Prostě bylo mě tam dobře. Ale tenkrát přestávalo mě tam být dobře. A jelikož jsem si říkal sedět tady a remcat ironicky, ješitně, utrušovat moudra, šířit kolem sebe jedy, to nemá smysl. To je jako s rodným městem nebo s městečkem, kde jste prožil celý život. Když se tam teď vrátím, už to není to městečko. A se předělalo architektonicky vůbec. A podle mě, samozřejmě, zákonitě, je vošklivější. Nic tam není z toho. Je to zasypaný ten náhon, všecko. A to je tady, někde vevnitř. A jestli se mě někdo ptá na můj vztah k Národnímu divadlu, to je jako kdybyste se mě ptal na ty nejintimnější otázky z našeho soukromého života. Co mě na tom vždycky strašně zarazí, když si to plně uvědomuji, kolika obdobíma určovatelů hodnot jsem prošel. Absurdně. Absurdně. No. Byly to. Takovejhlech věcí byly desítky. Takže já si radši vzpomínám na ty pěkný, když jsme věděli, kde a jak, kam až můžete. Tady už to překročíme, tady ne. Dneska? Kde který paparazzi, kde která s odpuštěním hyena z bulváru si vymyslí na obyčejnou fotografii, jak vedu Aničky do školy, celou legendu, co se u nás děje, jak jsme chudí, jak nemáme a tak dále. Já do toho nechci zabrušovat, rozumíte tomu? Ale tenkrát jsem věděl, kdo a kam, jak a co. A přesto jsme byli kolikrát překvapení, rozumíte tomu? No naštěstí, kde jsou dnes ti určovatelé hodnot? A kde jsou ty hodnoty?